Dámy a pánové, vítáme vás u Tipsport versus Betlu. Jsem tady s Jaroslavem Olahem, skvělým, úžasným člověkem s obrovským srdcem. A s neukojitelnou A já se tady zrefilujem. Ne, je to úplně blázen. Dobře, všichni ví, kdo to je, ne? To je ten pan rybář, tak to je Kuba. Mareček, to je Kuba Wagner. On přišel z ryb. Co mám říct? Co mám říct? Dámy a pánové, a já jsem si vybral hru Mortal Kombat, protože to z mých mladých let. A prostě hrajou to lidi, co mají kamarády. Ne, si dělám prděl. Dnešní sázka je taková, že ten, kdo prohraje, tak si musí vytetovat toho druhého obličej. S tím nemám problém. A ty si to dáš kam, když ty nemáš místo? Mám. Tak na čelo na ty ruce. Jdeme na to. Round one. Fight. Jo, jak jsi to děláte? Jaký budu hrát doma? Tady to tlačítko potom. A nahráváš si to. Nahráváš si to! A umíme kdo co umí? Jaro. Ano. Pojďme to udělat tak, že vyhrajem jenom ten, kdo vyhraje dvakrát, jo, ze tří. Ne, Jaroslave. Hrajeme na dva vítězný body, jo? OK, souhlasím. Jsi skvělej, kámo. Uoba! Wow. Takhle na dálku jenom. Tak jdeme na... Hej, bode, počkej, klid. Tak... Žerprák zmrde. Jo? Blbcové. Bode, ale já nevím, jak se to dobrý, zvládá. Já taky ne, hraj. Bode, počkej chvíli, ne? počkej. Čekám. Dobrý? Jo. Ale ty podvádí. Ale čím? No, že tím, že jsem výborný! Ne! Yes! Ne! Žer to! Round 2, jo? Jo, round 2. Takže tohle je jakoby jeden zápas teprve. Ne, to už je druhý. Na dva vítězní. Jo? Jo. Počkej, co s tou udělám. Ty to, tak pojedem se, že tady pán mě kope. Pane, 10 sekund nebudu, ty vole, fatal blow, vyřazený panty z držky. Oscara dostal. More normálně mu zapích srdce Oscarem. Co? Hej, daj mi jenom jednu turu, já už to nechci rád. Nenechal mě se... Hej, co děláš? Noc! Ne. Je. Co je? Dobrý, ty něco mačká. Ne, držu mu. Sorry. Proč to mačkáš? Jdeš hubu. Hej. Oh, tak ču. Se ti nepodal. Sorry, vole. Ne, nešaj na mě. Nešaj na mě! Má! Tak ču. Počkej, kámo, počkej. No, počkej, čekám, čekám. Počkej. Co jsi chtěl? Kámo, jednu ránu mi nech dát, ne, ty blbče, ne. Ani se mě nedotkne, šancům, bore. Ty vole, zrovna, když jsem vypustil tu, tu ledovou lávu! Tady, že? Kdyže? A! Ty vole, teď mluv. To je blbý. Teď si dej. Tohle nerozdechá se. Ba! Ty krávo. Tak tohle, jestli rozchodí, tak ty vole, to je jako Kozma kámo s Apolem, ty vole. Pozor! Pozor, Apollo trefil! Dobrý, můžu projít? Jo. Oh, tak to je pata na obličej, se tomu říká. Vyhrál jsem, nejde tady, mám je to. Nebolí palecka. Tři kousek od skonání, kamaráde. Tak čum. Tak počkej. Čum. Eri, počkej. Kámo, počkej chvíli. Jo, čekám. Počkej. Tak počkám, až dohraju, jo? Počkej. Kámo, já to prohraju. Jarda! Je to 1-1. Co si vezmeš ty, to si beru já. Nemůžeš, Eriku, vyber si první. More, ale vyber si první, kámo, já nebudu to, ty vole, hrát se stejnýma. Já mám úctu ke starším. Eri, neber si stejnýho, prosím ne. Eriku. More, vzal jsem to stejný. Ne, já nehraju. Ne. Ne. Proč? Kámo, tohle je úplně na hovno prostě. Proč je to já hovno? Nebudu hrát. Oba dva. Ty vaka. Má to všechno. OK, tak ne. Fatal blow. Ne. Čum. Yes! More, říkám tomu průšlapník! Tak čum, můj průšlapník. Jsi mrtvej. Já nevím, jaký jsem barva. Počkej. Jsi červená. Ne, jsem modrá. Dobrý.
Domina, já. Wow! Já! Vole, debile! Jen to! Ty vole, tak já tam odsaď nevylezu, ne? Jo, sorry. Sorry, kámo! Hej, bu. Ty vole, tak to byla jedna. Oh, tak to je vyražený zub, kamaráde. Co? Ty vole, tak tohle byl přískok. Čum, to je fatal, kámo. To je píči. No tak čum, to je i drak, kámo. Tak ty si, tak dívej, jedna pecka, ještě to přijde jednou, ne? Ty vole, tohle, ou. Oh. Wow! Květinka. To nemůžu říkat, ale řekl jsem to! Kámo, já jsem vyhrál. Já jsem tuhle hru vyhrál. Je mi krásně. To doufám. Kámo, bolí mě ruce normálně. Přísám, že mě bolí ruce. Zdechnu na ruce. No jasně. Vole, tak tady s tím můžeš jít do, úplně dole. Že je to malý a v pomalu. Jasně, to je malý objektiv, ne? To je offside jako kráva. Počkej. Ty vole! To nevidíš! No, mě, že máš zkušenosti, ne? Drž si hubu, blbde. To on je rychle, jak debil. Co to bylo za střelu? Co je? Ale kámo, oni jsou fakt nějaký pomalý. Že jo? Taky mi to přijde. Tyba, to je hrozně pomalý. Je, to mám penelvy na tom. Jakože to je pro ty, hej, pro disgrafiky. To je do, pro disgrafiky. Kámo, tak oni, tak ty si dali to, ne, hej, slow-mo. Něčím asi. Čum, tak si bláze. Jak si bláze. Kluci má ještě kariéru. A jak jsme zmlkli, jak jsme vážní, ne úplně. No, protože tohle není jen tak, vole, FIFA. A jde o čest. Ty. A jeď, jeď, Mousalach, vole, pojď dovnitř, zakonči! Normálně to, chození. Oni tam nemají sprint, to je chození. Golman. Hej, kdo tady udělal? Nezvěte mě, ty vole, buďte úplně v klidu, ty vole, tady přestaňte fandit, vole. Metrikuju. Yes, teď, čas. Teď mi to dá, když... Zrovna jsem mohl dát gol. Jasně. Tak tohle jsem přesně neměl udělat, že jo? Oh, jasně. Tož to nahrál! Výborný, tam výborná nahrávka! Skvělá! Mousalach, vole. Pojď, bráško! Egyptský, vole, srdce! Pojď! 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 Pojď, bráko! Egypt, vole, mám tě rád, bráku, pojď tam na dovolenou! Napíšu to do písku! Předním do záru jsem rozbil veleč. Jo? Jenom chci říct, že se tomu blížím. Oh, tak tohle je špatný. On to nedá! Tohle... On to nedá! Hej, kámo, proč jsi měl ruce nahoře? Proč jsi měl ruce nahoře? Jako, je, ten to šlo pryč. On to fakt nedá. Do FIFA se zahrám, dobře. Yes. A dejte si dokola ještě, čau. Dobrý, budeš tady hrát, ne? Když se bojíš, že by si prohrál. Ale o co ti jde? Ale proč jsi takový, tak kámo? Gol, ne? Tak jo, no. Tak jo. Tak jsem ho dal, to je takové jedno. Kámo, tady to taky nadšená. Není, a tohle je cukrabič. Kámo, dáš jim jenom na chut na to a pak jim to tam dáš. Rozumíš? Tak tohle jsem docela dostal. A to se stává. Čum, hop. To je nádhera, to je obraná práce. Ty vole, hele. Ty vole, jo. Ježiš, to jsem potřeboval, teď rychle. Jo, teď rychle. Bude, tak teď ti nepůjčím míč, ty blbče jeden. Ty to mě schovám pod triko. Jestli budeš dát takhle, tak si faleš. A já vůbec mě nemůžeš jako něco. Dělej, haj, férové, vole. Jo, vole. Ne. Co děláš? Nic, dobrý. To je tyčka. Ty skurvy syn. To je venku, kámo, to je konec, dívej. To je konec, já ti gratuluju, kámo, byl to skvělý zápas. Sorry, bracho, musíš si mě vytetovat, kámo. Není to. Dámy a pánové, já myslím, že to dneska stačí, že vás to bavilo. Doufám, že Tipsport... Nám dá nějaký peníze navíc. za psychickou újmu třeba. Vám všem ostatním chci popřát krásný zbytek dne, stejně tak i Jára. Příště si seďte na mě. Jdeme, čau. Mějte se, čau.
I gotta tell you, it was perfect. Perfect. Everything, down to the last minute details.